to je Kristýnka Gengelová, která se narodila jako první miminko letošního roku ve Frenštátě pod Radhoštěm. Společně s dalšími 10 dětmi z města se zúčastnila slavnostního vítání občánků. To proběhlo v obřadní síni Frenštátské radnice a pozdravit přišli i děti z mateřské školy ve školské čtvrti. Ať máš dobré kamarády, co tě nesklamou, to všechno ti dneska přejem na uvítanou. Rodiče, prarodiče i další příbuzné, ale především děti přivítala starostka Frenštátu Zdeňka Leščišinová. Došlo i na fotografování v kolébce, která je v obřadní síni už více než 40 let a pamatuje stovky frenštátských novorozenců. Mezi obyvatele města už je zapsána i Sofie Gemrotová. Narodila se 20. listopadu 2015. Kdo vybíral jméno? Manželka, ale víceméně jsme se shodli. Mám tady svoji první vnučku, jmenuje se Izabelka. A tak jsem přišla s rodiči tady do provodík. Rodiče nově narozených dětí se také zapsali do pamětní knihy města. Podobné vítání se koná ve Frenštátě 4x ročně. Rodiče, kteří chtějí se zúčastnit vítání občánku se svým dítětem, mohou se přihlásit, a sice buď e-mailem nebo telefonem, po případě osobně na recepci úřadu. Noví občanci města dostali na památku i pamětní list, hračku a speciální dárek, tričko se znakem Frenštátu. Pátý ročník zimní olympiády uspořádali na základní škole Tyršova ve Frenštátě pod Radhoštěm. Počasí sice dětem nedopřálo sněhu, i tak se našla celá řada disciplín, ve kterých žáci prvního stupně závodili. A s organizací pomáhali učitelům deváťáci. Děcka tady musí si dát pytel na nohy a musí skákat na tu malou čáru a velkou čáru. Podle toho, z jaké jsou třídy. Na dalším ze stanovišť prověřili školáci při netradiční disciplíně svou chůzi a koordinaci pohybu. Musí si nazout boty a obejít tady tu dráhu. A jak jim to jde? Jo, celkem jo, dobře. Když strefí dva obrázky, dostanou třeba dva body. Když jeden, tak jeden bod. A mají vlastně vždycky jenom dva pokusy. Při olympiádě nešlo o souboj tříd, každý školák závodil sám za sebe. Průběžné výsledky se zapisovaly na kartu závodníka. Jsou zodpovědní za to, jak k té disciplíně přistupují, jestli mají schopnost dodržovat pravidla fair play, pomáhat, fandit a taky nepředbíhat se a tak dále. Takové ty nešvary běžné, které se u dětí vyskytují. Cílem sportovního dopoledne bylo nabídnout dětem pohyb na čerstvém vzduchu a ukázat, jaké hry by je mohly zaujmout třeba i ve volném čase po vyučování. I přes mrazivé a větrné počasí si tršováckou olympiádu školáci užili naplno. Volejbalový oddíl TJ Frenštát pod Radhoštěm byl pořadatelem turnaje krajského přeboru ve volejbalu starších žákyň. Domácí tým čekali 4 zápasy s kvalitními soupeři. Postupně narazili na výběr Krnova, Nového Jičína, Polanky nad Odrou a Ostravy, která byla favoritem turnaje. Dnešní turnaj bude velice obtížný, protože družstvo té Ostravy přijelo v silné sestavě, ale naše děvčata se určitě pokusí s nimi poprat a zvítězit a konečně postoupit do té vyšší skupiny, o které už delší dobu pošilháváme. Frenštátská děvčata přání svého trenéra Murávka vyslyšela. Úvodní utkání s Krnovem vyhrála 2-1. V tomto duelu nastoupila proti Novému Jičínu. Po prvních dvou sadách byl stav 1-1. Ve třetím rozhodujícím setu ale domácí hráčky zabrali a znovu zvítězili. To je povzbudilo do zápasu s Ostravou a zlepšenou formu dokázali prodat. Favorizovaným soupeřkám nepustili ani set a vyhráli 2-0. Stejným poměrem pak zdolali Polanku nad Odrou a stali se vítězky turnaje. Bohuslav Morávek věří, že úspěchy frenštátských volejbalistek přilákají další zájemce o tento sport. Zveme všechny zájemce o volejbal, děvčata. Přijďte, máme trénink na Tyršovce, pondělí, středa, pátek. Jste vítány v našich řadách a volejbal vás rádi naučíme. Poslední kolo krajského přeboru je na programu 20. března. Jeho výsledek už nic nezmění na skutečnosti, že frenštátské žákyně skončí v letošním ročníku na 12. místě ze 27 týmů Severní Moravy.